Ahoj u dalšího videa. Dnešní video bude z jihomoravských džunglí v oblasti soutoku Moravy a Dyje. Takhle nějak vypadá přístup do budoucí národní přírodní rezervace Lanžhotské pralesy, která se bude skládat na několika od sebe navzájem oddělených území, roztroušených různě po oblasti soutoku. V červenci tohoto roku jsme s Evou sjížděli pohraniční poslední úsek řeky Dyje. Sjížděli jsme ji na gumovém člunu z Břeclavi až do Moravského Jána nebo do Ohena pod soutokem Dyje s Moravou. A již tehdy ve videu jsem říkal, že se chystá vyhlášení CHKO Soutok, potažmo Národního parku Soutok v této oblasti. A tohle moje oznámení se stalo skutečností, protože během srpna současný ministr životního prostředí Hladík oznámil, že proces vyhlašování CHKO Soutok byl zahájen a během krátké doby zde dojde k vyhlášení této nové chráněné krajinné oblasti. Ruku v ruce s tím jde i přehlášení současné rezervace nebo současných rezervací, které se v tomto nacházejí, to znamená, že přírodní rezervace Ranšpurk, Soutok a Cánov, které budou přihlášeny na národní přírodní rezervaci Lanžhotské pralesy, která se bude sestávat z několika navzájem oddělených území roztroušených po celé oboře Soutok. Tak mě napadlo, že využiju krásného podzimního počasí na začátku třetí dekády října, že se vydám poznat některá území, která budou nově vyhlášená a chráněná jako rezervace Lanžhotské pralesy. Tak jdeme na to. Přístup do budoucích lanžhotských pralesů je poměrně obtížný, protože tyto lesní porosty se nacházejí stranou veškerých komunikací, kde se dá jezdit nebo pohodlně chodit pěšky, a přístup zde střeží porosty kopřiv a různé popadané větve a suché stromy, takže opravdu jako přístup sem není jednoduchý. A jako jediná známka civilizace tu jsou tu a tam občas vyšlapané rybářské plácky, kam chodí místní rybáři lovit ryby, a eventuálně zde i nocují, protože tady vidím i ohniště. Přístup do těchto končin opravdu není jako jednoduchý, protože tady prakticky chybí veškeré cesty a jsou tady cestičky vyšlapané od zvěře a od rybářů, a teď například stojím na takovém improvizovaném mostku přes kanál, který je teď suchý, ale pravděpodobně ho zde vystavěli rybáři pro přechod tady této strouhy někdy v jarním období, když je zde vyšší stav vody. Opravdu je tady pěkná příroda. Když jsem dělal záběr na tu scénu za mnou, tak mi opatrně asi 10 metrů za mými zády prošel jeden exemplář daňka skvrnitého. Žel, neměl jsem možnost nějak zareagovat a zachytit toto na film. Tak někdy příště třeba budu mít ještě kliků i dneska. Takto silné stromy se u nás nacházejí pouze v oboře Soutok, v Lanžhotských pralesích. Nové území přírodní rezervace
Lanžhotské pralesy se má zvětšit do budoucna o více než 400 hektarů lesních porostů, ve kterých jsou různé tůně a mokřady. Tedy po přírodní stránce je to opravdu velice hodnotné území a myslím si, že opravdu si naši ochranu zaslouží. A tady tyto velké stromy jsou toho důkazem. Jenom pro představu, teď stojím jako uvnitř jámy po vývratu tohoto mohutného suchého dubu. Jo, prostě ten průměr kmene možná 2 metry. Možná i o něco více. Neuvěřitelné. Opravdu tento strom není malý, nebo nebyl malý, protože teďka už leží, ale je pěkně vidět jeho mohutnost. Tu a tam jsou po tomto lese roztroušeny působivá torza mohutných dubů. Tato část budoucí národní přírodní rezervace Lanžhotské pralesy je ukázkou pěkného tvrdého lovu, kde vyrůstají duby letní, jilmy, lípy a javory babiky. A některé stromy dosahují docela slušných rozměrů. Takže rozhodně ochrana zdejšího lesa se vyplatí a je záhodno, aby to tady nebylo někdy v budoucnosti vymýcené. Pro tuto oblast jsou také typické mohutné topolí bílé neboli lindy, které se tyčí tady nahoře nade mnou. Kotrč nějaké houbové plodnice, nevím, o který to jde druh, ale je to mnohem větší než moje hlava. Jsou tu i pěkné, asi letošní výletové otvory brouků, pravděpodobně velkého druhu tesaříka. Závěr trouchu na úpatí tohoto dubu svědčí o neúnavné aktivitě velkých broučích larev. Teď se nacházím na jih od Pohanska. Je to oblast, která bezprostředně sousedí s loukami, kde jsou solitérní duby, na kterých hnízdí čápy. Je zde až taková malá místní kolonie čápů. Jo, na těch polámaných, košatých, suchých dubech jsou roztrošená tu a tam krásná hnízda čápů, kteří zde hnízdí od května do konce srpna. A teď jsem si tady postavil stativ a udělám fotografii tady říčního zákrutu. Žel to světlo není až tak ideální. Například před 2 lety v říjnu jsem navštívil Chákao po Odří a tehdy jsem měl po celý víkend fantastické světelné podmínky.
přestože bylo jako slunečné počasí, podobně jako teď, ale jako bylo to slunce jako takové daleko plastičtější, ten vzduch byl daleko čistější, dneska je všechno takové zastřené, kontrast docela nízký, tak abych tu fotografii nějak zvláštnil, tak jsem si sem dal před objektiv polarizační filtr a stmavovací filtr ND8, abych maximálně protáhnul expozici. Zaclonil jsem objektiv na clonu 22 a dostal jsem se na nějaký zlomek vteřiny, takže ten pohyb možná bude zachycený na vodní hladině a tím pádem to bude vypadat mnohem lépe, než kdybych to vyfotografoval třeba 1/10 sekundy. Tady řeka Dyje začíná být už zajímavá a hezká. Celkově jako by to říční koryto se stalo krásnějším. Je to tím, že zde ubývá těch melioračních zásahů, které tuto řeku velmi postihly v minulosti. A v budoucnosti jako se počítá s tím, že se tady některé ty části břehů budou vracet do původního stavu a už se tak částečně i stalo a původní 5 meandrů, které zůstaly ostříhnuty od hlavního řečiště, byly navráceny zpátky k říčnímu korytu Dyje. Jak se můžete dozvědět z mého červencového videa, kdy jsme tady pluli na lodi. Potom za mnou vpravo je potom vidět říční ostrov. Je opravdu patrné, že od tohoto místa dále k jihu nebo dále k jihovýchodu má koryto Dyje už daleko přírodnější charakter než nad tímto místem. Další z mnoha monumentálních tors dubů. Škoda, že většina těchto dubů jsou už jenom torza a jsou zcela uschlé. Tudíž jako nemají další naději na život a nová generace není. Přesunul jsem se na hranici dalšího samostatného oddílu rezervace Lanžhotské pralesy. Hned je to poznat, protože se nalezám ve starším prostorném lese, kde porůznuto a tam leží na zemi uschlé spadlé kmeny. Celkem těchto jednotlivých částí je 9, tuším. Těch 9 částí to je v návrhu. V současnosti jsou tady jenom vlastně 3 přírodní rezervace. Rančpurk, Cánov a Soutok. Dalších 6 ploch má přibýt a těchto 9 navzájem oddělených území má dohromady tvořit národní přírodní rezervaci Lanžhotské pralesy na souhrnné rozloze asi 450 hektarů. Tuto druhou část tvoří poměrně prostorný prázdný les. Je vidět, že je zde vysoká aktivita zvěře, protože jak je to tady celé polítané a pochozené od zvířecích nohou. A teď se nacházím jako v části, která je lemovaná řekou Dyjí, vpravo ode mě. A pak je tady několik různých zazemněných mokřadů, které podléhají postupně sukcesi a zarůstají travinobylinnými společenstvemi a keři. Ale i v této části najdeme mohutná torza starých dubů, jen je škoda, že tyto duby jsou už mrtvé.
Teď stojím na břehu zazemněného starého ramene Die, které v současnosti podléhá sukcesi. Na rozdíl od jiných tvrz tento dub má ještě několik živých větví, takže má před sebou ještě nějakou budoucnost. To znamená, že tento strom může nadále sloužit jako útočiště živým organismům po docela dlouhou dobu. A pro orientační důvody tento jedinec se nachází přímo naproti značce 14. kilometr, která je umístěna na pravém břehu Die na rakouské straně. Stojím v mladém jasanovém lese a protože se nacházíme v takzvaném panoniku, tak tyto jasany nejsou jasany stepilé, Fraxinus excelsior, ale jasany úzkolisté, které jsou typickými představiteli lužních lesů v podunajské oblasti. Tento druh sem proniká z Panonské pánve podél řeky Moravy a Die a nejzaž jeho severního bodu u nás dosahuje někde kolem řeky Moravy u Hanácké Chropině, pokud vím. Dále do Čech a do Moravy se s tímto druhem již nesetkáme. Tady v této oblasti výskyt jasanu úzkolistého v podstatě doznívá. Daleko hojnější je potom dále k jihu směrem k Dunaji do nitra Panonské pánve. Tento druh jasan úzkolistý rozlišíme od jasanu stepilého tím, že má v podstatě takové jemné, úzké listy, kdežto jasan stepilý ty listy má mnohem mohutnější. Již druhý nelesní biotop v této části rezervace. Jde o staré mrtvé rameno, které už je zazemněné a podléhá sukcesi a vyrůstá zde vysoká tráva, různé ostřice a rákosy. Nicméně je to prostora dosti rozlehlá. Zde je pěkně vidět rozdíl mezi jasanem stepilým a jasanem úzkolistým. Jasan úzkolistý má daleko drobnější a tenčí listy. Nicméně pro laika rozeznat oba druhy od sebe není úplně jednoduché a je lepší se spolehnout na pomoc odborníků. Mám projité dvě plochy rezervace Lanžhotské pralesy a teď se vydám někam směrem k Rantšpurku, je to dost daleko, na chůzi pěšky a den už se naklání, ale teď si ještě musím dát oběd. Tak uvidím, jak mi to vyjde nebo nevyjde.